Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Ahoj rybky, já vás srdečně zdravím. A už si tady míchám karty a podíváme se na to, co vám budou chtít prozradit, jo? No. Já už mám karty trošku předmíchaný, takže žádný drama kolem toho. Podíváme se na to, co tu máte. Tady, kde jsme hovořili o nemoci, tak tady ji máme přímo uprostřed u vás, takže tady to bude docela dost aktuální. Asi hodně rybek
budou trápit nějaké zdravotní problémky, jo, v listopadu. Asi u vás bude skutečně aktuální se protlačit někomu do přízně, ale vzhledem k tomu, že tady máme osmičku holí, tak mně přijde, že to bude dost nečekané, dost rychlé, s tím, že ta rychlost tady je ve smyslu jako nějakého alibi. Se to stalo tak rychle, ale přitom jste to jako věděli, že se to stane. To není, že byste něco nevěděli, vy jste kolem toho tady kroužili. Ono to tadyhle už nad váma viselo. Už to nad váma viselo nějakých 7 měsíců, 7 týdnů, 7 něčeho, 7 dnů. A vy jste nám pořád čekali a jako jestli se to... A pořád to přikapávalo pomalinku jako tady v hodinách té mírnosti, jako pod zdáním, že se nic neděje. A pak jako kdybyste u toho... lékaře seděli a říkali, no to nevím vůbec jak, ale přitom jste to už věděli, cítili, jak se to tam všechno kupí. A zajímavý tady je, jak jsou tady vedle sebe tyhle dvě kolečka, jo? Že si říkám, tyjo, jako, co to má znamenat, jako vůz na kolečkách, přátelé. že by někdo si udělal úraz, dělal, že ten úraz nevidí a pak tady předstíral, že se to asi stalo právě teď, nebo jako jak se stalo. Ještě tady může být varianta, když teď odhlédnu od zdraví, že se vám porouchá auto, nebo něco se s ním stane a nějaký čas vezme, než se to jako domlátí, jako do nějaký fáze, že to přestane úplně jezdit a vy tady pak děláte. No ale jako já vůbec nevím, jako jak se to mohlo stát a přitom už prostě jste spoustu věcí jako přehlídli. Je tady hodně zajímavý ten aspekt, že ten důvod, proč to všechno děláte, je, že nechcete, aby vám něco uteklo, jo? Že máte pocit, že vám něco utíká. Že vám něco uteče, když se hodíte marot, že vám něco uteče, když dáte auto do opravy. Takový neurčitý pocit, že mi něco uteče. Že si nemůžu dovolit zastavit se. Ještě mi chodí zajímavý, jak tady ten pan Rohlíček je jednou hlavou nahoru a jednou hlavou dolů. To mi úplně chodí, jako kdyby se točil fakt na centrifuze, přičemž měl po mozkový mrtvici, jako jo. A vy pak říkáte, já vůbec nechápu, jak mě mohla prasknout cévka v hlavě. A úplně se vidíte, jak se točíte na tom kolotoči. Je tady něco, nějaký váš záškodník, který říká, běž, klidně to vyzkoušej, udělej to. Vy jdete, vyzkoušíte, vám se z toho pak udělá blbě, doběhne vás to zdravotně a pak předstíráte, že vůbec nevíte. Proč? Z něčeho máte strach? Z něčeho máte strach? Že asi někdo odhalí, že jako vaši blbost nebo něco takového. Co jiného by to bylo? Co jiného? Zajímavé je tady také to směřování, že za něčím směřuji, za něčím jdu, ale přitom se točím pořád dokola, což říká ta karta vozu tady. Vlastně jenom obcházím tu planetu dokola a mám dojem, že se přibližuji svému cíli, ale vlastně ne. Jako zdánlivě se k němu přibližuji. Nevím, hraju tady taky roli nové technologie. Myslím si, že skrz nové technologie se něčemu novému přibližuji a zase to je jenom zdání jako klam. Ale dělá mi to radost. No tak proč ne? Proč bych teda se nepřibližoval, i když je to klam? Asi se bude nutné hodit jako do pohody, do klidu. A zastavit se, nic nedělat. Tady mi chodí, jak je
ten pan rohlíček vzhůru nohama na té kartě. Že to vypadá trošku, jako kdyby byl zavěšený na takovém tom narovnávání zad, jak se tam uchytí ty kotníky a terapeut vás lehce obrátí vzhůru nohama, aby se vám ty plotinky tak jako protáhly, aby se vám ulevilo. Což mě asociuje i tady těch 8 holí, jo, který tady jsou jako vzhůru nohama. Že to může být zkrátka i nějaké zaseknutí. Jako v bolestech. Jo, a pak ty dvě kola můžou představovat ty dvě plotinky takhle nad sebou. Přičemž tady máme tu lunu, která to moc jako nezjednodušuje. Takže i hořekování jako v takové té bolesti. Je to takové celé těžké, nic moc pozitivního zatím. No a když bych to chtěl jako rozšířit, no tak se mi tady jde na jazyk slovo neomalenost. Že dobře, když se tohle dít vám nebude, no tak ale vy budete prostě dost bezohlední k tomu, komu se to dít bude. Tak to je prašť nebo úhoď, to je jedna věc lepší než druhá. Když budete neomalení k tomu druhému, no tak to skončí tak, že vlastně ho jako vystrnadíte. Vy si ani vlastně nevšimnete, že vám v tu chvíli jako utekla příležitost k něčemu krásnému. Hlavně, že jste dostali jako možnost si zajuchat. Nebo... A celé to stojí na tom kolu štěstí, které tu je ale obráceně. Tak proto mi to tady nedává ani tu radost, jako cítím tu velký úbytek radosti. Necítím tady hledání řešení, necítím tady ani pořádně to hořekování, ani žádný protlačení do přízně. Závojnatka v krevním řečišti mně přijde, že tady jako doslova do písmene není, může to být jako přehlížení jako těch věcí a to je tak celé. Mrknu, co zlatý kartopád. Ještě mi chodí, protože to je ta postel, vy to asi dobře tak nevidíte na té kameře, ona je žluto-černá, což mi připomíná barvu Ikamáše, což je anděl hvězdního Avalonu, který hovoří, že je potřeba rozpustit hluboký zármutek, který je spojený tady s tou lunou. Takže jestli tu něco přehlížíte, co je ve vašem krevním řečišti v uvozovkách, tak je to nerozpuštěný smutek. No a to už jsem myslel, že jsme zpracovali spolu za minulý měsíc, no tak asi možná nějaký ocas tady ještě je. Dveře jsou sice otevřené, ale je tu něco, co ti brání vstoupit. Možná příliš chceš. Oceň trochu sám sebe, buď něžní a posvěť si na své problémy. No, tak snad jsem vám v tom trošičku pomohl posvítit si na vaše problémy. Možná, že to je to, proč to není moc optimistický, že jsme svítili na nějaký místa, který prostě optimistický nejsou. Vlastně jsme tady spolu dělali takový... Teď bychom mohli ho řekovat, zutra nám to teda ten Radžniš vyvěštil. Teď můžete ho řekovat. No a my se uvidíme kdy. My se uvidíme buď příští týden, anebo ono už brzy budou tarotskopy a siderický kompasy na prosinec, takže videí přehršel do Vánoc. Zatím, mějte se.